není doba před 2 lety úplně jiná než doba teď a nemůže to být tím, že prostě je potřeba vyrovnat státní rozpočet? Že jsme ve válce. Protože? Že my v žádný válce nejsme, to je to nejvtipnější. To je právě to, že tady se vlastně rok, ta Česká republika nebo ty lidi se masírují v tom, že jsme ve válce, my v žádný válce nejsme. Tam prostě vedle jako země, která je ob další zemi, válčí s jinou zemí nebo částečně je to v podstatě jako složitý konflikt, vlastně jako jiná obdoba občanské války, která tam probíhá od roku 2014. Jasně. Ale... Když můžeme přijmout to, že ve válce nejsme, ale můžeme určitě taky říct, že pomáháme sousedům, kteří ve válce jsou. No dobře, ale jako já jsem jako pro pomoc, ale ta pomoc to nesmí toho člověka zrujnovat.